který jsme ti my teda. Asi podle nich ti horší. Doufám, že diváci to vidí jinak, ale takže jo. Takže teďka nás konečně myslím, že nás slyší, protože jsem zjistil, že jsem vyplý mikrofon. V každém případě ještě jednou, mám tady Horseta, vládce všech pankáčů, hlavně Barbar Punk, jo. Sorry, ti skáču do řeči, ale ne, pojde. A pouštěli jsme tady skladbu vlastně, nebo nepouštěli jsme si skladbu, pouštěli jsme si ukázku z Československo má talent. A bavíme se vlastně o tom, jak se kapela na celý ten Československo má talent dostala, vlastně co bylo zatím. Chtěli vyhrát, chtěli mít ty miliony, aby si mohli koupit pořádnou dodávku konečně. Přesně, ohně na pódium. Ohně na pódium. No stejně, světla, lasery. stejně díval jsem se, že některé ten klip, jeden ten klip, teď jsem to tady někde zahledl na té vaší webovce, že máte někde u moře, to jste byli kde? Jo, to je Valhalla, to jsme točili v Polsku, to je vlastně u Severního ledového, aby to bylo autentický. Jasně. Takže vlastně to bylo čistě, že taky vikingská tematika, takže proto u moře a proto vlastně u toho Severního ledového, proto ty drakary tam, štíty, meče. Jako řekl bych, že na to, že je to klip z České republiky, tak jakoby dost klipů, co se dělá třeba v Americe nebo někde jinde, nějaký Hollywood a podobně, yep. Tak oni vlastně nemají tak dobrý středověký klip, jak máme my. Mm-hmm. Jako makalo se na tom. Trvalo to teda docela dlouho, yep. Asi zhruba, dá se říct, že v hlavě jsem, nebo od začátku, co jsem to začal vymýšlet, tak to bylo 5 let až po toho tomu. Považuješ Barbar Punk za folk punkovou kapelu? Nebo punk folkovou kapelu? Používáte housle? No jasně, máme housle, irskou flétnu. Uh-huh. Vlastně já občas aj zahraju na irskou flétnu. Yep. Teďka časem do toho ještě zakomponujeme středověký dudy. Takže to bude taky zajímavý. A řekl bych, že jo, že jako je to ten folk a ten punk tak dohromady to tam sedí. Jako je to asi takový nejbližší přirovnání. Samozřejmě bych to mohl i říkat, že to je blízko i nějaké tradiční hudbě, jako z části. A z části je to asi blízko k takové středověké hudbě, ono tam je toho víc, kde se to dá najít, jako, co tam všechno je. Jakoby folkpunkový kapely není to takový ten, teďka hodně lidí, když slyší folkpunk, tak si vlastně představil spíš takový irský folkpunk, kdežto my máme prostě ten, spíš ten náš, no. Jo, jo, je to tam poznat, je to tam cítit, takový ty kořeny, že to tam je. Jasně, jasně. Je to takový skákal pes přes oves, ale je prostě veselá, dá se na to pařit. No a kde bereš inspirace? A to je různý, to je pokaždý tak samo, mě prostě začne znít nějaká melodie v hlavě, nebo začnu vymýšlet nějaký text, tak to napíšu a je to hotový. Takže napíšeš text? Pak ještě třeba, nebo, bez hudby? No, napíšu text, napíšu hudbu, nebo hudbu. Já tu hudbu slyším v hlavě, prostě. Aha, jo, takhle, slyšet. Jasně. A najednou si řeknu, to je ono. Jo. Pak třeba ještě časem mě do toho napadne něco jiného, třeba že začnu v hlavě slyšet něco, co by se tam hodilo jako mezi hry nebo nějaký aranže různý. A pak to řeknu klukům a oni jsou dobří muzikanti, já tam nechci to přechvalovat, ale jsou a já prostě řeknu, co si to představuju, řeknu jim třeba bubeníkovi tady tuctac, ratatac třeba, houslistovi to zapískám třeba pusou nebo zanánuju nebo i kytaristovi a oni to prostě zahrajou. Oni to všechno zahrajou na nějakou první, druhou dobrou. Třeba na první dobrou, že to, že třeba když jim to blbě vysvětlím, tak na druhou, ale prostě oni umějí hrát, že oni mají sluch, takže prostě jim řeknu a už to je. Třeba k tomu ještě něco vymyslí vlastního, co ještě potom to vylepší, že? Jasně. A má Barbar Punk nějaký album? Jako celé nebo nemá? Jo, máme, jasně, jejda. Máme teďka vlastně poslední, co jsme vydali v tomto roce, tak to je Na Barbara nemá nikdo, album. Yep. A předtím vlastně bylo album Barbaři táhnou do světa. Předtím bylo CDčko, jako album Vždycky budeme někomu vadit, ale to vadí aj mě, protože to jsme ještě tenkrát, to nebylo dobře zahrátý, nahrátý a nic. Yep. Takže asi tak. Ještě bylo tam jedno demo Juh. A pak jsme nahrávali ještě jedno album, který se nikdy nijak nevydalo, protože jsme to celý přehrávali pak stejně po čase znovu, ale z něho právě vznikla ta písnička Loutky, jak máme na to taky klip. Aha. Takže to, když tak diváci se můžou potom klapnout a uvidí to. Takže vás najdou vlastně na barbarpunk.cz. Hmm.
My si potom s náma, my si potom s náma pustíme. Vy jste se dostali jste se jako kapela na první česká na Woodstock, do toho polského Woodstocku. Mm-hmm. To bylo v kterém roce? Jejda, já vůbec nevím. Nevíš. Tak možná, že to tady bude někde napsané, já nevím. Ale pustíme si to. Pustíme si to. Kapela, co tam hrála, no. Možná si to mohli pustit teďka. Uvidíme, jestli se mi to podaří, protože předtím to nějak blblo. To zahrát si na největším festivalu v Evropě jako první kapela z České republiky, jo. To je paráda. A jsou tam mají vlajky české, takže už to jede. Jo, hej, tam přišlo, mě to bylo kotel. To bylo nejde vidět přes ty dešníky. V každém případě je vidět, že to lidi baví. A jo. Zase samozřejmě, počkej, já to tam pustím ještě s obrazem, protože ten obraz nebyl vidět. Kamarádi, my si sami dáme fotku, můžeme? Můžeme si sami dát foto? Pojďte, dáme fotku. Sempre, jste zvyklí, jo, pojďme si myslím, No v každém případě teďka nic, žádné festivaly, žádné živé koncerty, nic se neděje. Kdo ví, jak to všechno bude příští rok? Máte vůbec něco naplánované teďka jako kapela, nebo oslovil vás někdo eventuálně, že byste si někde zahráli teďka? No teďka momentálně, co máme 100% naplánovaný, tak bude, pokud to teda všechno klapne, protože my jsme měli naplánovanou tour, měli se naplánovaný barbarský čochy, to jsou takový koncerty, co děláme, jo. Kde jsou i různý soutěže a paří se tam. Jasně. Pak jsme měli vlastně, chtěli jsme to hlavně věnovat tomu novému CDčku, což se nám nepovedlo. Hmm. No a fakt všude, po celé republice, na Slovensku, jako my jsme to hodně co projet, ale bohužel. Ale co teda doufám, že klapne, tak někdy v půlce července, tak tam bude nejlepší punkovej fest, to bude akce v Brně. A to teda si myslím, že to bude fakt, to bude šupa, to bude obrovský, to bude velký festiák. V půlce července. Jo, v půlce července, myslím, ty nesí 14, 15 nebo 16, 17, někdy tady v tomto období 7, tak to bude ono. A tam teda, to bude prostě veliký, tam budou fakt, to bude hlavně multigenerační, takže tam budou hrát jak vlastně ty začínající punkový kapely, tak i ty slavný hodně. A věřím, že to bude fakt veliký, to bude v Brně na Červeným kopci. Mm-hmm. A na to se těším teda, to bude úžasný, to bude prostě velká akce, prostě velká. Takže pořád věří, že v tom červenci, že to teda proběhne, že by to mohlo být jako v pohodě, to příští rok. No tak věřím. Takhle, že jo, tak co si budeme vykládat, ono, no. Tady ty opatření, co se dějou s covidem, no. Tak není ani, že by nějak bojovali proti té nemoci, ale mám dojem, že spíš bojují proti všem lidem, minimálně nevím, jak to vnímají lidi v Anglii, ale u nás je to tak, že tady se protláčí hodně zahraniční korporace, takže všechny obchody, co fungují, tak jsou jenom ze zahraničí ty velký řetězce obchodní, takže Tesco, Mekáš, to všechno valí. Pardon, že jim dělám reklamu, ale musím říct ty slova. No, jasně. A jako všechny tady ty Lidly a tak to tady jede, ale co se týče třeba toho, co tady mají ti malopodnikatelé, dejme tomu, já nevím, wellnessy a hospody a tak to nejede, že? Hmm. Jako nepřijde mě, že by bojovali proti viru, protože jde vidět, že těm lidem z naší vlády momentálně vadí, že se sejde nějakých 20 borců v hospodě po práci, no. Ale nevadím, když se, protože všechno pozavírají, tak jim nevadí, když ti lidi přijdou na pivo třeba právě do toho supermarketu a je tam třeba 100 lidí
u toho piva, všichni tam chodí, šahají na ty flašky, to jim nevadí, takže jde vidět, že tady už nejde o nějaký boj s virem, ale jde tu opravdu o nějaký boj těch podnikatelů. Jakoby, nevím takhle, jak to přesně popsat, ale jde to prostě vidět, tady ta válka je úplně jiná. Prostě likvidujou ty malí podnikatele a všichni musí nakupovat ve velkým, já nevím, třeba tady v Brně momentálně, no. Tak je to tak, že třeba kamoš si roztrhl gatě. A jediná možnost, kde si mohl koupit gatě, který si mohl vyzkoušet, tak bylo v Tesku. Jinde prostě to nešlo. Tady prostě není kde, protože všechno, kde je oblečení, je zavřený. Jo, a to stejný se tady děje se vším. Prostě oni nám tady všechno pozavírali, nechávají tady absolutně Českou republiku krachovat. Aby toho nebylo málo, tak zdaní, které ty podnikatelé zaplatili tomu státu, což jsou občas z nějakých firm 100 tisíce, tak potom za 2 měsíce dali každému z nich 50 tisíc, jako to máte za to, ale přitom ti podnikatelé tam narvali mnohem víc, minimálně třeba, co tady vidím, co se tady platí za nájmy, co se tady platí za nákupy všech, takže to zboží, potom za prodejku, další všude daně, tak jde vidět, že to chcou tady zlikvidovat. A já osobně třeba, já nechci jako jenom hanit, tak abych řekl, já osobně třeba, kdybych měl možnost, že mě by takhle přicházely ty daně a já bych s nima mohl nějak hospodařit, tak rozhodně neudělám to, že se budu schovávat jak zbabělec a řeknu všem, zůstaňte doma, nikam nechoďte. Ale jasný, to se taky hodí, to neříkám, že ne. Ale budu s tím bojovat. Budu dělat to, že prostě budu dávat všude dezinfekce, budu se snažit prostě, nevím, od blbýho autobusu po košíky nákupní v hypermarketech, přes lavičky, prostě navíc v Olomouci tam nedávno vymysleli takovou bránu, která dokonce dezinfikuje lidi, že to váží taky poprašek, taky další věc, že jo. Takže jako nechci brát tu nemoc na lehkou váhu, to neříkám, že ne, já jsem třeba koronu měl, moje holka ji taky měla, ona je teda imunolog dokonce, takže si o tom aj často vykládáme, takže ona to má i v práci, řeší to. Co se toho týče, tak my jsme to měli a jako žijeme, no. Já věřím, že někomu to může ublížit, mě to třeba jasně. Neudělalo nic, já jsem ani nevěděl, že ho mám. Yep. Já jsem měl prostě štěstí, že mám tvůj kořínek, ano. Ale neříkám, že je to špatně, jako by teda, že je to špatně, že se s tím něco dělá, ale podle mě se skoro nic nedělá. Mně přijde, že místo toho, aby bojovali proti koroně, tak bojují proti podnikatelům. Proč? Proč ty daně? My jsme byli vždycky soběstační. To, co jsme vydělali jasně. Do státu, jo. To se dalo prostě někam použít tak, aby jsme fungovali. Jasně. A teď schválně, dám ti takovou otázku, co bys dělal ty? Kdybys teďka měl třeba před parákem, dejme tomu nějakého medvěda, nějakého démona, nějakého ducha, co tě prostě chce ublížit, a měl bys teďka prostě možnost ho jít prostě zastřelit, jo? Prostě bojovat s ním, něco udělat. Tak co budeš dělat? Budeš radši schovaný doma třeba 10 let, anebo prostě půjdeš a vyřešíš to? Jako víš, jak to myslím, já třeba, jakožto, že nejsem srab, já bych šel něco udělat s tím. A pokud budeme jenom nedělat nic, tak budeme ztrácet čas, ekonomika bude krachovat, jediný, kdo na tím vydělá, nakonec budou ty obchody, které vydělávají a všichni to vidíme, který to jsou, jakoby, který mají povoleno fungovat. Jo. A ti malí podnikatelé, ty, který my potkáváme na ulici, ti, kteří nás zdraví a ti, kteří právě jsou ti, co nás pozvou na tu zmrzlinu, ten majitel toho Interšpáru ne, že jo? Nebo co, čeho to je? Vlastně už ani není. Ale, nebo Alberta. Tak ten nás nepozve, že jo? Ale pozve nás třeba na zmrzku, na kofulu, na panáka, jasne, člověk, jasne. Který je známý. A nebo naopak, já ho pozvu, protože budu mít koncert a budu v pohodě. Ale oni zadupou našu ekonomiku z peněz, který potom by byly v daní, tak neudělali krom toho, nevím, jak teda to je v Anglii, ale v České republice se jim akorát povedlo darovat někam roušky zadarmo a potom je odkoupit a ještě podobný jináčí blbosti, který vymýšlejou, ani se nechci nad tím pozastavovat. Takhle, zase z druhého hlediska, jako z toho duchovnějšího je jasný, že jsou to malé věci, stejně všichni umřeme a vlastně to nebude muset řešit. Takže pokud teďka nás někdo poslouchá a rozčiluje se nad tím, tak je to zbytečný, aby se rozčiloval, protože to nemá jakoby do budoucna až takový vliv jenom na to teďka dění, že jo, to má vliv. Takže nechci jako úplně zase to házet, aby se někdo vztekal, ale jde vidět jasně, kam to spěje, co se děje. Jde prostě vidět, že se nadává na korunu, ale zakazuje se, aby tady mohla holička stříhat, dejme tomu. A je jasný, že kdyby řekli, no tak si tady dezinfikujte nůžky, pojďme to nějak likvidovat, tak je to jinak. To samotné roušky. Já neříkám, že roušky jsou špatná věc, že jo? Zkusí takhle dát teďka ruku před pusu, jenom schválně ze srandy. Vidíme se. A teď, jak dýcháš, tak vlastně všechno, co vydechuješ,
cítíš tu, jak dýchášku jsou, takže No. na co vydechuješ, tak jde vlastně do té ruky. Ale jde to zase zpátky do těla, už dobrý, no, tak tě to. A jde to zpátky do těla. A jak to jde zpátky do těla, tak to je krásně vidět, že když třeba člověk má nějakou nemoc na plících, jakoukoliv, teďka nebudu říkat třeba koronu, Jasně. tak tím, že to vlastně zadržuju a dýchám to, tak to dýchá zase zpátky, takže tím pádem si ubližuju. Ale Přesně. na druhou stranu rouška je dobrá v tom, že když jdu mezi lidi a mám ji takhle a něco opravdu mám, nějakou nemoc na plících, Tak. jakoukoliv, která může tam být, tak je dobrý, že on to nechytnou ti ostatní. Takže jak je vlastně viditelný, tak rouška jakoby chrání ostatní, ale mě osobně v tu chvilku, pokud něco je, tak mě ubližuje. Takže je dobrý prostě fungovat tak, aby chránil ostatní, když jsou mezi ostatníma. Ano. A naopak, když mezi ostatníma nejsou, tak je zdravější zas naopak jakoby ji nemět, protože takhle se tam krásně ty bakterie budou množit a všichni se nakazijou. Jo, prostě je to logický. Nebo víš, že se zhoršuje to potom. Takže je dobrý prostě uvažovat jakoby tímhle, a nejenom tím, jo. Já myslím, že ani dokonce tady prezident nebo někdo jiný tak ani neví, proč to tady nosíme, nebo jaký to má smysl. Protože kdyby to věděli, tak už dávno, no možná to vědou, nevím, ale nevím, proč to neřekli ostatním. Prostě neřekli nám tady tenhle ten princip, který je jednoduchý, co jsem třeba teďka vysvětlil, jak to funguje. Oni prostě radši řeknou, že všechno, co tady podniká, tak tady zastavíme a budeme kupovat ze zahraničí, paráda. To je jedna z věcí, které jsem nepochopil, proč, když naši výrobci jsou schopni zásobovat domácí trh, tak proč zrovna, když jsou takové věci, proč se nakupuje všechno zvenku a z Číny. Jo, včetně roušek, včetně těch dýchacích přístrojů, veškerého prostě tady těch věcí. To je pravda. Jo, že vlastně raději to koupím někde z Číny, než bych podpořil domácí trh. O tom něco svědčí. A druhá věc je, že už asijská kultura dlouhé léta používá vlastně ty roušky, používají lidi, kteří jsou právě nemocní. Mají chřipku, mají angínu, mají prostě nějakou kapenkovou nemoc, která vlastně tím kýcháním nebo prostě tím vzduchem se to šíří, tak automaticky si berou roušky. Jo? Pracoval jsem pro Korejce, pracoval jsem pro Číňany. A ti to běžně dělají, prostě jakmile se necítí dobře a chce jít do práce, protože tam jsou zvyklí chodit do práce, kdyby černá koza rajtoval, tak oni si prostě automaticky berou roušku, pro ně to je zcela běžná. Jo, jako je to chytrý nápad, že jo. Já tomu rozumím, že jo, chráním sebe, chráním tebe, kdyby náhodou se mi chtělo kýchnout, ale... No spíš ti ostatní, jako sobě ale chce spíš, to, chce blbý, to že tak... to pocit tam držím, že jo. Tak uspaný záchod prostě, když to je uspaný, přesně, že přesně. Tam držíš takhle, tak ti to asi nepomůže. Ale je dobrý, že je to takový zodpovědný vůči v okolí. Já si třeba myslím, že lidem, co mají třeba rýmu, tak by bylo vhodné, aby třeba tu roušku normálně nosili, že jo. Yeah. A zase si myslím, že lidi, co nemají nic, tak naopak jim tam... To není dobře, když se tam všechno takhle točí pořád zpátky. Asi. Že tělo, to je filtr, že jo? Já přesně dechuju tak, ven, přesně tak vydechuju to špatný a nadechuju to dobrý. A když to začnu prostě blokovat, tak taky není dobře. Já třeba teda roušku nosím i teďka v zimě, protože tady, nevím jak v Anglii, ale tady je celkem kosa venku, takže no, mě když mrzne, no konečně, tak konečně to využiju, protože jsem venku, tak jako my roušku venku nosit nemusíme, ale když jsem venku a třeba jdu od někud zevnitř, a jdu ven, tak to roušku, než dojdu do toho auta, si nechám, protože je to příjemné, že mi netáhne mi na ksicht, jo, takže no, pro mě to je prostě jakoby v tu zimu to dává smysl. Ale jak říkáš, jo, prostě občas opravdu už necítím, když už to mám 6-7 hodin na tom ksichtě v práci, tak opravdu necítím se dobře, jo, prostě cítíš, že to tělo se neokysličuje ani tak, jak by mělo, jo, protože přece jenom ten kysličník uličitý se vrací, jo, prostě jde to zpátky. No přesně, nemyslím si, to že ono. To je zdravé, no, prostě není to určitě zdravé, není to ten, celé to je o tom, že prostě je třeba dodržovat klasickou hygienu, prostě brát na ty ostatní ohled a prostě když se mi chce kýchnout, tak si dám kapesník před pusu a je to, jo. Přesně tak, je to tak. Já doufám, že teďka, co se tady bavíme, že tam nebudou nějaký nechtvaný komentáře, protože tě všichni, ne, když nikdo, se líze, že nikdo to tady to, nic nepíše. Nebo nedej bože psát na Facebooku. Ne, ne, tak ne. Tak nevíš, jak to je. Ne,
Ale tak to třeba přijde. Měli jste říct toto, jako jenom ještě pro ty diváky, co teďka následujou, hele, radši nás doplňujte, než nám říkejte, jenom s tím nesouhlasím, protože jasný, že my tady během nějakých 20 minut nejsme schopni říct všechno, co je dobrý, že jo? A to znamená, že to neznamená, že to nevíme, ale prostě jenom se bavíme o tom, co stíháme, že jo? Takže, aby potom nebyly tady ty komenty, jo, ale vy jste nenapsali, nebo neřekli toto, vy jste neudělali toto, nebo já si myslím toto jinak. Já myslím, že to je úplně v pohodě, jako zase tolik lidí to nesleduje. V každém případě, pojďme zpátky k hudbě. Takže plánujete nějaký velký festival příští rok v červenci, si říkal? A no? Veškeré koncerty teďka zrušili. Co třeba nějaký livestream udělat? Je to příliš složité pro Barbar Punk? Dívej se, není to složitý, určitě ne. Jakoby plánujeme to, dokonce to plánujeme aj z toho hlediska, že my hodně dáváme vždycky peníze z koncertu do kapelního fondu a z toho prostě nakupujeme věci, které jsou do kapely potřeba. Platíme z toho webovky, já nevím, to auto, prostě všechno a chceme taky, aby to nějakam rostlo, že CDčka se za to nakupujou a tak. Takže jakoby přemýšleli jsme o livestreamu, ale já si myslím, že nám stejně nikdo nic nepošle, takže to bude jedno. Ale jako uděláme aspoň livestream pro lidi, tak aby si jako se na to podívali, no. Jasně. Napídneme tam třeba náš merch a tak a uvidíme, no, třeba to jako klapne. Takže váš webovka je barbarpunk.cz. Ne, .com, .com to máte, jo. My máme i com, i cz, to bude domény. Takže já jsem skočil naďka na com, jsem tam dal, takže ještě cz. Takže je vidět, že co jsem to chtěl teďka zoprčit říct, no, teď jsem to spolknul. Nic. To nevadí, ale já jsem taky dneska mluvil jak hotnoto. Takže máte... Lidi to pochopí, že když máte... takhle se bavíme přesto a víme, že to budou sledovat, že vlastně jsme, že jako nejsme blbí, že jo, ale můžeme takový kama působit. Jo. V každém případě ta situace v těch obchodech teďka nakupování v Česku taky není úplně jednoduchá. Vidím nějaké komentáře, vidím tam nějaké řady s košíkama, pořád nějaké problémy. Byl jsem dneska, to je takový obchod tady, jmenuje se to Azda, prostě takový něco jak Tesco, prostě je tam všechno a bylo tam prostě narvané, jo, nikdo ty košíky neřeší, je tam prostě jedna šňura, která vede do obchodu a druhá šňura, která vede z obchodu ven, to je tak všechno, ale v tom obchodě prostě je to promíchané a nějaké odstupy, jako samozřejmě všichni máme roušky, to je jasné. A máte tam nařízený časy, jakoby do kolika může být otevřený obchod? Obchody jsou otevřené úplně normálně, takové, co jako jsou... třeba i non-stop tam máte. Non-stop Anglii. Obchody nejsou už žádné, ty byly, tady byl jedno to Tesco, bylo otevřené non-stop, ale už není, teďka myslím... A kvůli zákonu, nebo jak to je? Ne, to bylo ještě před tou koronou. Jo jako prostě normálně. Asi nebyl kšeft, bylo zbytečné to mít otevřené. Hej, tady doteď, kámo, teďka ti něco řeknu, ne? Tady normálně doteď nechali všechny obchody, což je úplná blbost, jo, nechali otevřený do 9 a teď si představ, že třeba... Lidi, co jdou na noční, tak se dejme tomu zbudí. Nemá šanci, no. To je lidi, co se vracejou z práce, tak se zbudí třeba, tak se přijdou z práce ve 4:30. Právě. A dejme tomu v 5 hodin, můžou jít všichni do obchodu. Takže od 5 do 9, 4 hodiny. Jo? Teda krom toho, že se naší vládě povedlo, aby se všichni sešli na jednom místě, tak to ještě krásně dožehlili tím, že aby to bylo i v jeden čas. Takže 4 hodiny si představ, že je jakoby reálně ten čas, kdy tam chodí ty lidi. Tak. A z celého Brna, z celého okolí, ze všech těch částí se všichni sejdou v jeden čas na jednom místě, a protože nás jsou všichni proti koroně ochránit. Ne, naprosto to tomu nerozumím, jako místo, aby se to rozptýlilo. Celé prostě některé ty, ale to i tady v Anglii, některé ty nařízení jsou takové úplně nelogické. Ale nicméně není jich moc. No, je to ještě jako... Co tak sleduju, třeba můžu to porovnat mezi Českou a Anglickou republikou, nebo mezi Čechy a Anglii, tak můžu prostě říct, že ta Anglie je na tom trošičku lépe, jako jo. Jo. A nicméně hotspoty jsou zavřené teď momentálně taky. Byly otevřené jenom ještě před tím úplným zavřením zase, byly otevřené jenom tak, že by si mohl dát jídlo nějaké a dát si k tomu to pivo, nemohl si dát jenom pivo.
A ještě nějaká aplikace, musel se přihlásit, že jsi tam v hospodě, že tam budeš sedět víc jak 15 minut. Jo, takže, jako ale jinak jako... A tak na tom zase taky někdo vydělal, že ty aplikace... A ty aplikace jsou zadarmo, ale samozřejmě někdo na tom vydělal, to je jasné. Někdo to musel, někdo to musel zkrátka vyrobit, že, tu aplikaci, takže... Tak mají hlavně kontakt, že jo, a kontakt je dneska z hlediska marketingu celkem zásadní věc. Tak. Že můžeš oslovovat. Mě by zajímalo, mě by ještě zajímala jedna věc, teďka vlastně do konce Vánoc budete ještě třeba, budete hrát někde, třeba ten livestream, budete něco, máte plán, scházíte se vůbec třeba na zkoušky a tak s kapelou? Hele, zkoušíme, ale teď se zrovna staly takové nepříjemnosti, nebo takhle, tak náš bubeník, tak mu museli vytahovat žilu z nohy nějak a zase tam vracet, nějaká operace nebo něco takového. Ježišmarja. Ale jako bude v pohodě. A já jsem se rozsekal na skutru a mám zlomený žebro. Takže to je takový, že já mám trošku zakázaný zpívat. Ale to je všechno s tím, protože kdybychom hráli, tak nemáme čas dělat blbosti. Jo tak. neděje se tohle. Víš, jak se mě to stalo? Já jsem poprvé v životě, člověče, jel normálně na výběrový řízení do práce. A říkal jsem si, ať to stihnu, já totiž nepracuju, že já dělám hudbu, já jakoby takže hrávám... Takže se živíš jenom to hudbou. Jo, uhum. Já když nehrám s kapelou, tak hrávám na svatbách, na rautech, jo, takhle. Po hospodách, prostě furt jenom hraju. Jasně. A právě třeba náš kytarista to samo, vlastně často s náma hrává i huslista, my to jako máme takže ještě různý projekty a tak. Jo, jasně. A vlastně normálně bych hrál, že jo? Jo. Ale takhle prostě jsem musel jít sehnat si nějakou prácu, takže jsem musel sednout na skutre. Co teďka děláš teda? Co ty děláš? Čím se živíš? No, ani se neptej. No, povídej, no tak co? Teď? Tak jako jo, no dobře, dělám to, ale dělám toho, dělám ostrahu. Normálně, no tak? Normálně to je důležité. Jsou 12 hodin na noční vždycky, mě jako baví noční, protože jak jsem byl zvyklý žít v noci, že já hrával koncerty a vlastně dělal jsem tady tu kulturu, jo. Pořádal akce, všechno a i v noci, když jsem třeba propagoval život, koncert jasně, na internetu, jasně. Tak jsem vždycky u toho seděl, víš, a jakoby byla noc, takže jsem teďka dělám ostrahu takového objektu, uh-huh. No a vlastně na Masarykové, to je právě ulic v Brně, tak tam vždycky v noci jsou, tak to tam vždycky obejdu, popípám, dívám se na kamery, jestli tam někdo není, ale nikdo tam není, odemykám různýma klíčkama, víš, jakože takový jasně. Prostě pokusky, no, vždycky mám pokusky a pak mám čas tam sednout a třeba i řešit věci skrz právě ty koncerty, že třeba jasně. Si píšu s jinýma kapelama, řešíme, co budeme dělat. Víš, jako zatím je to takový, že se domluváme jakoby s těma slavnějšíma punkovejma, co jsou v České republice, nebo i se zahraničníma, tak si píšeme, jakoby, co budeme dělat, až to rozvolní a přemýšlíme nad akcema společnýma, takže asi tak. Hmm. Tak to je super. No a tak s jakou zahraniční kapelou teda si píšeš? Jako rozvrať. Takhle, momentálně tak ty Lagersteini z Austrálie, tak s nima vlastně jsme pořád v kontaktu. Uh-huh. Do toho teďka, jakoby, řeším Kroniku z Polska, Velesar z Polska, to jsou takový, co jsou zase taky jako by vystupují v kostýmech, jak my mám právě takový středověky, nebo spíš fantasy kostýmy, takže ti mají taky. Mm-hmm. Lagersteini ti zase jsou taky piráti. Yep. No a my jsme zase takový barbaři, tak tady s těma to víš, že to, takový ty tematický kapely, tak spolu tak jako něco řešíme. To je vlastně, dokonce s nima řeším to, že budou hrát na Barbarfestu, jestli všechno klapne. To je vlastně takový festiák, který pořádám, ale tam teda je to spíš tak jako dá se říct, částečně pro uzavřenou veřejnost, jo, jako můžou tam i ostatní, ale je to teda registrace jenom na 160 lidí, nebo 150 mm-hmm. spíš, těch 10 takových, co mají wildcard, ale 150 lidí, no. Jo. A to je takový v lese, festiák, party. Aha, a to je tam někde u vás, jo, teda? Jo. A to je právě největší show, tam se vždycky děje, tam se dějou největší bugry, to je vždycky ty bugry, tam když seš, tak tam to je prostě tajná party, to je prostě party, to je fakt mega party v lese, daleko od lidí. Tam máte tam pódium, osadí. Nebo jak to tam máte v lese, říkáš v lese, někde, na louce někde? Pódium tam je něco jako taková stage, jako pódium to vyloženě není, jasně. Ale je to zastřešený a pak je tam takovej středověký rozpadlej mlín. Aha. Pak kamož vlastně náš kytarista Mamut, tak ten tam má srub, takový velký, co tam postavil, co mu pomáhali. Pak
je tam skřetiště, to tam mají vlastně takový skřetice z Dějů na bitvy, na dřevárny a tak na Alpy, co mají rádi fantazy, tak tam mají vlastně svoje. Pak Česká pohanská společnost, tak ti tam zase nahoře si postavili takovou modlu. Do toho vlastně Tok, jeden kámoš, tak jim tam vyřezal dokonce Triglava, takový jedno pohanskýho boha. Je to tam takový, že to tak rozjíždí, že tam si tak všichni jdou to svoje. A máte tam elektriku a všecko teda, jo? Nebo si musíte dovést? Už jo, ta nebyla. Jakoby doteď vlastně jsme všechno jeli na agregát, jasně. Ale letos byl první ročník, kdy se nám tam už povedla vykopat elektřina. Ještě jste stihli letošní ročník, jo teda? No letošní ročník už to byl moc, jako nevím teďka kolikátej, to bych kecal, jestli 11. nebo 12. Jo. No a takže tak, a příští rok bude teda, nebo nebude? Určitě bude. Bude. Jo, tak jestli teda takhle, nebudu mluvit za to, když nám to zakážou, že jo? Protože takhle, mě by to osobně bylo jedno, že, ale pokud tu prostě dostat nechcu za prvý, jasně, jo, jasně. Za druhý nechcu prostě, aby z toho měli nějací lidi problémy, takže jakoby těsně předtím, než bylo uzavření vlastně těch koncertů a tak, tak bychom udělali koncert. Bylo to takový, že někteří měli strach tam rád, někdy měli strach tam možná přijít, na internetu se rozjela debata ze dvou směrů. Já jsem byl zastánce toho ten koncert udělat. Je mi to jasné, no. Tedy třeba Mamut, náš kytarista, ten byl zastánce toho tam nehrát, taky tam ani nehrát, takže jsme to hráli nakonec, jakoby, že basák hrál na kytaru, udělali jsme to takový akustický. A dopadlo to tak, že se nikdo nenakazil, všichni dopadli v pohodě, takže ukázka toho je ta, že je to v pořádku. Že se prostě nic nestalo. Já samozřejmě neříkám, že mohlo to i dopadnout jinak, určitě mohlo, jasné, neříkám, že ne, je. Ale taky na nás mohl spadnout meteorit, nebo já nevím přesný, co, že jo, mohl jsem jít a šlápnout do toho, co někde prostě vytvořil nějaký pes na ulici, nevíš, co se stane, že jo. Tak, přesně prostě tak. To, co se stane, aspoň nějaký překvapení. Takže tak. Jo, Horset, je to prostě, to je život, to je součást života prostě. Narodíš se, no, žiješ, umřeš, jo, prostě je to, jak, nikdy nevíš, kdy prostě přijde ten den, kdy tě to prostě šlehne s tebou. Musím teďka vzpomenout kamarád, který manažuje jednu kapelu, s kterou jsem dělal rozhovor loni, vlastně přímo, asi přesně před rokem v Manchesteru, kapela ze Švédska. A manažer jmenujou se In Summer a manažer mě poslal flašku velmi drahé skotské whisky. Jsem nikdy jsem nic takového drahého nepil a nechal to poslat z Londýna prostě přes někoho a dozvěděl jsem se, že předevčírem umřel. 68 let dostal mrtvici. Nejdřív se spekulovalo, že teda na ten covid, ale byla to mrtvice. Jo, takže prostě nevíš nikdy, kdy to přijde. Prostě je, no, tam přijde ten tvůj den. Mě taky nedávno psal kamarád, no. Mě teďka taky kamarád, vlastně on celkem pil a já jsem byl ten, co mu furt říkal, ať nepije. Uh-huh. Dokonce jsem mu aj 3 měsíce bydlel. Aha. Ale průšvih je, že on jakoby nepil moc. On pil málo, on aj málo jedl. On byl takovej, že prostě, nevím, on nepil fakt moc. On vypil třeba půl litra vína denně, jo, potom jako takhle. Uh-huh. Ale co mě teda říkal kamarád naposledy, když ho viděl, jo. Tak když mu masíroval záda, tak on měl barvu jak Simpsonovi, že vyloženě, jako oproti jeho ruce, tak ten kamoš byl žlutej, úplně žlutej a taky právě do toho měl covid a já teda myslím, že on, tam je chyba, že on potom jedl i nějaký prášky, což by se nemělo, uh-huh. Jakoby jest na tedy tu nemoc, nebo na špatný játra. A on taky jakoby jednu dobu tam na Facebooku někdo zmiňoval, že umřel na covid, ale já teda vím, že doktoři, jakoby, co vím teda od jeho mamky, která mi to volala, tak doktoři říkali, že Mareš umřel na selhání jater. Že to je že tam to jako psaná stále, ale covid měl taky, no, takže je tam v těch černých číslech, co jsou u nás na seznamu, jako ty stránky. Jo, to všude, no, oni to všude prostě, i když někdo ten covid měl, pak už ho nemá a umře třeba na něco jiného, tak oni ho pořád píšou do toho seznamu vlastně na ten covid. Tak právě, to je, víš co, to nedává to smysl, jo, to i tady v Anglii, jo, to dělají to samé, jo. Další s covidem mrtvej, pána jo, zabili v parku, přesně, jo. Takže to je fakt jako masakr. Je to, no, je to medializovaný dobře. No, je. Kdyby takovou reklamu měla naša kapela, to by bylo jinak. No, že to je prostě fakt šílené. Ale co se veselějšího řeknu, čověče, čekám dceru.
Hezky, gratulace, výborně. Právě v pátek jsem se dozvěděl, že to bude dcera, už to teda vím Aha. necelý, možná i měsíc, já týká bych kecal, nevím přesně, jak dlouho. První dítě? První. A, tak gratulace, no. Gratulace, a i maminku pozdravujem. Teprve teď to čeká. Zdravíme vám, čo. Kluci, co je zamávat? Jo. Skoro je to, že tam zrovna něco vařila. Co dobrého, Luci? Dneska bude kuře. A, super. Trošku pozdě, ne? Ahoj, Luci, čau. Všecko v pořádku, tak gratulace. Pěkné tričko. Gratulace, mamčo. Tak jo, tak hlavně je to zdraví. Jo, tak to bude zdraví. To jako, hele, byli jsme u doktora právě teďka v pátek a zkoumali to. A doktor říkal teda, že to bude zdravý. Tak to je super. Žádný oštěp tam není, nohy Paráda. Jsou všechny, prsty jsou všechny. Tak to je děcko fajn. Je celý. A dozvěděli jsme se, že to bude dcera, takže to bude zdravý. Tak tam to se to zrovna hodí, protože vlastně moje ségra, tak tam má dva kluky. Jo. Teďka malý. Takže budeme mít tady holku, tak budou všichni rozmazlovat. Takže to bude radosti, no. A kdy se to má narodit? Koncem května, no. Květem. Tak to, no. jak můj syn, no, ten je 15. května, no, taky hraje v kapele, mimochodem. 26. 25. tak nějak. Taky ho zdravím, Honzika, Honzu. Má přijet, příští neděli má doletět do Manchesteru, má tady s námi strávit Vánoce, no, takže se těšíme. Honza hraje v kapele, založil kapelu a zpívá v kapele Absolute Deafers, se jmenuje. Oni hráli dlouhá léta s Arakainama jezdili, no, takže... Wow, to má dobrý. No. Zarkajnám, to může být fajn. Ti vypadá, že umí upařit. Jo, díky, čau. Tak ahoj. No, my už asi stejně budeme končit, nebudu ti ho tady dlouho zdržovat. Tak jo, Horsete, já myslím, že je čas na takovéto závěrečné slovo pro fanoušky. Povídej, co bys jim vzkázal dneska? Dneska? Hej, jak minimálně dneska bych jim vzkázal, ať hlavně si nemyslijou. Ne. Bych vzkázal to úplně svýho. Ať se mají jak chcou, ať si užívají života. A taky, že doufám, že se brzo všichni potkáme na koncertě, to je důležitý. Pak doufám, že začne nějaká akce a bude se něco dít. A taky věřím tomu, že všichni to nějak ve zdraví tady ten covid zvládnem, protože bych se divil, kdyby ne. Možná někdo ne, jako samozřejmě, ale z těch lidí, co většinou chodí na nás, tak ti mají tuhej kořínek, to jsou jinakší tady tihle barbaři. Super. To mě věř, to je taková silná skvadra lidí a většinou, když jsi po České republice a vidíš právě někoho, kdo jenom byť připomíná někoho, kdo by mohl tady se mezi náma pohybovat, tak většinou se pohybuje, to jsou největší šílenci. Takže věřím tomu, že ti to nějak zvládnou a doufám teda, že se všichni sejdeme a uděláme pořádnou party. Tak bude, prostě, že poháry budou plný chlastu, plno pěkných holek tam bude, budeme si to užívat a tak to má být, že jo, takže super. Těším tady na tohle a vzkazuju vám, ať se máte hlavně dobře. Tak jo, my ti to taky přejeme, samozřejmě ještě jednou gratulace, ať je to zdravé, ať je to všechno v pořádku. A hlavně, aby jsme, už to tady vždycky to říkal na závěr každého rozhovoru, aby jsme se sešli někde, jak se říká, face to face, někde pisk na pisk, aby jsme vás viděli na nějakých těch živých koncertech. Yes. Jak říkám, doufáme, že to brzo skončí a že budeme moct jít ven, protože to jediné, co mě osobně nejvíc chybí, je prostě jít o tom víkendu někam a podívat se na nějakou dobrou kapelu. Jo, dát si k tomu nějakého toho pivasa nebo nějakého panáka. Eventuálně pomačkat nějakou pěknou děvčicu. Prostě to k tomu prostě patří, k tomu víkendu. To je to, co mi opravdu chybí. A já jsem si ještě myslím si, že nejsem jediný. Povídej. Hele, já jsem ještě uvědomil to, že vlastně já mám teďka ten Facebook zablokovaný už právě 7 měsíců. Aha. A naštěstí jsem zablokovaný, teda kvůli jménu vlastně. Protože Horset Blace se jim nelíbilo, nebo mě někdo nahlásil. Aha. A mě skrz to, že jsem byl v televizním pořadu jedným, kde jsem nechtěl své jméno říct, takže bylo hodně lidí zvědavých, tak mě asi kvůli tomu zablokovali, Aha. že mě napsali prostě nějací tři lidi, Aha. nějaký Danglar, Wilford Kaderus nebo Mondego, nevím, který z nich to byl, ale to je zrovna Monte Cristo, ti, co ho tam zradí, jak kde sedět. Ježíš, no, tak nějaký z nich mě právě to
mě teďka vlastně docvaklo, že lidi vůbec nevějou, že vlastně čekám teďka dítě. Takže to bude takže to je úplně novinka, čerstvá novinka. Čerstvá světa, novinka. Jo, jo. Ono to vějou vlastně moje rodina. Vějou to lidi z kapely, vědí to pár kámošů, kteří si to takhle s sebou už jako pomalu říkají, takže to celkem je, jede. Je. Ale je pravda, že teďka třeba oficiálně lidi, to vylezlo. Kteří ani nevěděli, tak budou si říkat, co horce má děcko, za chvilku bez tak telefonáty, ne? Ještě, že mám i Facebook. Takže tak, jo. Dobrý, takže protože je před Vánocema, tak já tam pustím tu vaši vánoční na závěr. Jak říkám, doufejme, že se někde sejdeme na nějakém tom festiáku, eventuálně nějakém koncertu Barbar Punk. Díky moc za rozhovor a mějte se krásně a ještě pěkné Vánoce. Velikonoce tady budou. Vánoce, jo? Tak jo, užijte si to ve zdraví. Čau, měj se, ahoj, ahoj. Čau, čau. Takže ještě jednou děkuju moc, měj se, čau, čau, já to teda vypínám. Měj se, čus, ahoj, ahoj, čus. Takže měli jsme tady Horseta, Vládce, všech moří a punkových kapel, Barbar Punk. A natočili krásnou vánoční záležitost, tak já to tady pustím. Doufám, že se mi to podaří pustit, protože už se mi to dvakrát nepodařilo. A mějte se krásně, děkuji všem za ty, kteří se připojili na náš Facebook dneska na Radio Blastream. Buďte nám věrní, radioblastream.com. Samozřejmě kdykoliv budete mít chuť nám dát like na Radio Blastream na Facebooku, budeme rádi. A samozřejmě zůstaňte zdraví, užijte si krásné Vánoce. Nicméně ještě jednou taková připomínka, příští pátek mám tady velkého hosta, přímo Wolf Hoffmann z kapely Accept. A bude to v pátek. Mrkněte na to, bude to opět živě na Radio Bloodstream na Facebooku. Takže tady je Barbar Punk vánoční. Vánoce, Vánoce. Vánoce přicházejí, zpívejme přátelé. Po roce Vánoce, Vánoce přicházejí, šťastné a veselé. Prosím tě, daří si nedá, půjče o kruci cítit, a pak věda marně hledá, kam pravo skříní. Naše teta peče léta na Vánoce, Vánočku, nertáme, aspoň máme něco pro kočku. Jo, Vánoce, Vánoce přichází, zpívejme přátelé. Po roce Vánoce, Vánoce přichází, šťastné a veselé. Měli by maso mít samotnost, říká ta tam vždyž válta na pohotovost. Je Vánoce, Vánoce přichází, zpívejme přátelé. Po roce Vánoce, Vánoce přichází, šťastné a veselé. Jednou v roce na Vánoce zdejta housle popadne, jeho vinou se z nich vinou tóny záhne. Je Vánoce, Vánoce přichází, zpívejme přátelé. Po roce Vánoce, Vánoce přichází, šťastné a veselé. A když sní srdce, ví se televizor, pustíme v místě dusné, všechno usne, blaženosti své. Mně se taky klíží zraky, bylo toho trochu moc, máme na rok, nechy na rok, až do Vánoc. Je Vánoce, Vánoce přichází, zpívejme přátelé. Vánoce, Vánoce, Vánoce přichází, šťastné a veselé. Takže
Takže ano, ano, přesně tak, po roce přicházejí Vánoce, my už máme vánoční stromeček, už máme pod ním i dárečky, teda ne moje, ale zatím tam někdo přidal, moje krásná, krásná milovaná Věruška. A já doufám, že jste všichni v pohodě, že jste už naladění i v této nejisté době na ty Vánoce a že si to aspoň užíváte v rámci možnosti, jak se dá. Je to o té rodině, je to o tom aspoň se sejít a dát si tu rybu, dát si tu polévku v tom rodinném kruhu. O těch dárcích to ani tak velice není. Takže mějte se krásně, skladejte básně, skladejte nás na nádhernou hudbu a zase se tu opět sejdeme při nějakém pořadu na rádiu Blastream. Mějte se krásně, mám vás všechny rád. Čau, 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 čau. A ještě neodcházejte nikam, mám tam ještě pro vás znělku. Čus.